srdečně vítám a vítám vás u tématu Kdo je na tebe napojený? Výklad si najde přesně ty, kteří to mají slyšet. Tak nebude rezonovat s každým z vás. Tak pojďme na to. Kdo je na tebe napojený? Napojený je na tebe Marie Magdalena. Tak. Dobře. Proč je na tebe napojená tato osoba? Pavouk. Uskuteční své sny. Delfín, pravda, je to i tamto. Koala, velký duch, má plán. Jestřáb, nech se vést duchem. Kojka, pravdy máš dostatek. Vlk, proměň poznání na moudrost. Tak Marie Magdalena, pavouk. Trojka mečů. Soli. Král poháru. Devítka poháru. Rytíř pentaklů. Spodní karta. Desítka pentaklů. Desítka pentaklů. Tak. Tak dejte mi chvilinku. Tak Marie Magdalena je na vás napojená. Tak, dobře. Mě to zavádí touhle cestou. Tak je na vás napojená nějaká žena. Nějaká žena, která je ale ve stínu. To znamená, že o této ženě jakoby nevíte. Nebo možná víte, ale ta osoba je ve stínu. To znamená, že nějaká žena je na vás jaksi jako napojená. A mám takový pocit, jako kdyby něco kula, ale nemá odvahu. Nemá prostě odvahu. Protože, já to řeknu takhle, ta trojka mečů, král poháru a desítka pentaklů. Tady máme ve středu muže. Jo, ve středu muže. A tady máme opravdu silnou ženu. A já cítím, že tato žena je napojená na toho muže. Na tady tohle muže, protože ho máme ve středu. A tato žena je schovaná. To znamená, že je někde v koutě, v ústraní. Neidentifikuje se. Jo, já nevím, jak to říct, nebo jak to jako zacílit. Tato žena jako by byla někde schovaná. A v podstatě něco jí strašně opravdu vrtalo hlavou. A ona
tato žena jakoby umírá touhou, nějakým způsobem vás kontaktovat. Protože tam Marie Magdalena je, chci se s tebou o něco podělit, nebo chci, aby se ty se mnou o něco podělila. Ale jak říkám, tato žena je prostě v ústraní, v koutě. Jo, spřádá, řekněme si nějak jako myšlenky, dává si myšlenky, nebo dává si fakta dohromady. A já mám takový pocit, že tato žena je na jakési cestě, já chci něco poznat. Jo, je i na cestě poznání. Jo, já chci vědět. Protože tato žena něco spřádá. Spřádá si myšlenky, přemýšlí, je strašně opravdu hloubavá. Něco jí prostě nesedí. A je to jako kdyby hodně jí něco okupovalo mysl. Jo? A ona to prostě nedokáže úplně jako dostat prostě z hlavy ven. Jo? A tak prostě může sedět, jo? Přemýšlet. Jo? Něco jí prostě říká. Jo? Něco jí prostě vede. Jo? Něco jí prostě vede. Ale to, kam jí to vede, jako byste vy. A já prostě cítím, jako kdyby tato žena byla napojená na tohodle muže. Jo, na tohodle muže. A tato žena se prostě pohrává s myšlenkou, protože něco nedokáže dostat z hlavy ven. Pohrává si s myšlenkou, já potřebuji zjistit pravdu. Jo, ale pohrává si s tou myšlenkou, to znamená mám, nemá. Ona totiž neví, jak na to. Protože je to jako kdyby opravdu umírala touhou se vás na něco zeptat ohledně tohodle muže. Něco jí nedá spát a ona neví, co je pravda. Jo, jestli je to pravda z jeho strany, nebo je to pravda, kterou ona se řídí prostě svou intuicí. A tak tady má nějaký, pak tady má nějaké mysli. Já vůbec nevím, co je pravda, ale prostě umírám touhou. Umírám vyloženě touhou zjistit, co je pravda. Protože ono se to prostě týká muže. Jo, ono to může být tady s tou trojkou mečů, jaký prostě milostný trojúhelník, nebo jsou prostě v tom zainteresováni tři lidi. Jeden muž, vy a ještě jiná žena. Jo, a tato žena, může to být prostě trojice. Jo, trojice prostě třech lidí. A já cítím, že tato žena nedokáže přestat na něco myslet. Jo, a jak říkám, prostě umírá touhou zjistit, co je pravda, co není pravda. Ale ona neví, jak na to. Ona neví, jak na to, protože ten pavouk, to jsou většinou, to jsou třeba takové jako zvláštní energie, kdy já se nechci identifikovat. Jo, nevím, jestli mám jít jakoby napřímo. Jo, nevím, jestli jít pod jinou identitou, no, nebo jestli je třeba komunikovat tímhle způsobem, jako otevřeně, jo, nebo inkognito, jo. Tady tato žena prostě má strašnou touhu s vámi komunikovat, něco zjistit, jakoby vytáhnout nějaké informace ohledně nějakého muže, ale, jak říkám, jo, je to jako kdyby si prostě pohrávala s myšlenkou, jak vás oslovit, nebo jak z vás tyto informace získat. Takže ona kuje nějaký plán. Ona prostě kuje nějaký plán. Jo? Protože tenhle plán je, že mám takový pocit, jako kdyby nechtěla se jakoby vyloženě prostě takto identifikovat. Hele, Martino, Petro, to jsem já. Jo? A prostě jakoby, protože ona by se cítila hodně trapně. Jo? Ona by se cítila, že toto není opravdu ten nejlepší plán a cítila by se jako poníženě, jo, kdyby takto jakoby možná z vás stáhla informace, jo, nebo něco takového. To znamená, že ten pavouk je, jakoby kuju nějaké pikle, jo, snažím se, jo, ona už tam něco jako dělá, jo, ona už tam třeba něco dělá, jo, to znamená, že já nevím, jo, toto mi přijde s tím pavoukem, třeba zakládám si, já nevím, třeba nový e-mail, jo, nebo zakládám si, co já vím, úplně z brusu třeba nový profil, jo, nebo e-mail s takovým a s takovým jménem, jo, ale jí tam jakoby chybí nějaká odvaha, jo, takže ona spíš kuje na to, jakým způsobem se vás zeptat, nebo jak vás má uslovit, jo, protože něco se fakt týká jakoby tohodle muže.
Šestka mečů, královna holí, pětka holí, ona se moc nevěří a kdokoliv tato žena je, tak s tímto mužem má nějaký jako problém, jo, nebo jsou tam různé prostě rozpory, jo, ale je to fakt na základě toho, protože tato žena se prostě nevěří, jo, a ona chce prostě mít fakta, ona chce mít prostě klid. Jo, a mám prostě pocit, že těch otázek na vás má tato žena prostě víc. Jo, ale ona se bojí. Ona se bojí, protože ono se to všechno táhne kolem tohohle muže. Jo, ona by se vás zeptala na strašně hodně věcí. Jo, možná jakoby, jestli se ještě scházíte, jestli se vydáte, finance, jo, nebo jak to bylo, jak to nebylo. Jo, jenomže ta žena se opravdu bojí, protože jak říkám, ona už může mít třeba založený nějaký e-mail s úplně, řekněme, nějakým jménem. Může mít tady založený úplně z brusu třeba nový profil, jo, nebo třeba koupit si, jo, konkrétní třeba číslo, jo, cokoliv, prostě ten pavuk už je jakoby nastavený, jo, to znamená kuju pikle, ale teď jakoby fakt přemýšlím, jestli jít do toho nebo ne, protože tato žena se bojí, aby se prostě na ní jako nepřišlo, aby to nebylo třeba tak očividné. Jo, protože ty otázky, které na vás má, samozřejmě jakoby na ní vrhnou odpovědi, kdo by to tak mohl jakoby být. Jo? Takže je to jako kdyby si tato žena prostě měla založit. Jo? Prostě nový e-mail, nový profil třeba, tamhle. Jo? A teď opravdu zvažovala, já nechci prostě vypadat jako hlupák. Jo, nechci prostě vypadat jako hlupák, nebo nechci, jo, aby to bylo fakt tak zřejmé. Jo, protože ona, tato žena, má nějaký konflikt. Jo, nebo prostě něco jí jede v hlavě. A je to jako kdyby věděla, kde si vás prostě najít. Jo, prostě věděla, kde si vás najít, jo. Ale teď je to takové, že já se zeptám této ženy, řekněme na tohohle muže. A zeptám se, jak to prostě je, jak to třeba není, jo. Ale co když, jakoby vy, tato žena, potom bude kontaktovat tohohle muže a prostě jíte, že mě dojde, že jsem to prostě pravděpodobně já, jo. Takže ona prostě impulzivně si tohle založila. Jo, ten e-mail, nebo ten Facebook, jo, nebo prostě cokoliv, jo, ale teď je to takový jako mám, nemám, jo, ona fakt umírá prostě toho mít ty informace, protože jí s tímhle mužem prostě něco nesedí a ona ví, ona si už vás našla, jo, ona ví, kde hledat, jo, ale teď jenom otázka třeba napsat ten e-mail, jo, nebo napsat tu zprávu a prostě odeslat, jo, protože ona se bojí, že když to ona udělá a nějak to přijde jakoby k tomuhle muži, že to prostě ještě tu situaci zhorší. Jo, že to tu situaci prostě ještě zhorší a prostě budou se třeba ještě více žrát, více prostě dohadovat, nebo že to prostě pokazí ještě víc na plné čáře. Jo, ale ona si prostě jako nemůže pomoct. Jo, takže tato žena na vás jako konstantně myslí. Jo, v kontextu prostřednictvím toho muže. Jo, je to jako kdyby si řekla, ona bude vědět, jo, nebo ona ty informace já má, já budu mít potom klid, přestanu na to myslet, jo, nebo prostě dozvím se nějaké informace, protože, já to řeknu takhle, tato žena může být třeba zaslepená, jo, kolik chce, ale ona ví, že jsou tam určité věci, které vy můžete vědět, které by ukázaly, jak to ve skutečnosti je, protože, jak říkám, na vás má poměrně více otázek. Jo, na vás má poměrně více otázek, jo, protože ono se to týká i do desítky pentaklů, jak se třeba choval, jak je na tom skutečně finančně, jo, nebo cokoliv, jestli se třeba nescházíte, nebo jaký třeba je, nebo jaká je prostě pravda. Jo, já si fakt nemůžu pomoct, ale prostě ona potřebuje vědět, protože jí tam něco prostě nehraje. Jí tam prostě něco nehraje a ona je velice všímavá. Jo, a ona je opravdu velice všímavá. Takže je to jako kdyby měla z toho chutí prostě vám napsat, zeptat se jakoby na rovinu, ale ona prostě ví, jo, že se to možná je větší pravděpodobnost, jo, že se to k tomu muži dostane a že ten muž bude vědět, ty jsi jí psala.
jo, nebo jo, dostal jsem prostě nějaký echo, info, jo, že se jí jako ptala. Jo, nebo prostě něco, takhle se mi to prostě nejvíc intenzivně line. Jo, takže ona je fakt jako po špičkách, jo, mám, nemám. Jo, takže kuje pikle. Jo, ale chce vědět, jestli to je prostě pravda. Ona chce vědět, jestli je něco pravda. Jo, a ona to chce slyšet od vás. Jo, buď si se s ním scházíte, nebo jaká je jeho třeba skutečná finanční situace. Jo, jakoby chce se o to podělit. Jo, nebo ona může mít nějaké informace. Jo, to může být taky i řekněme naopak, že vy s tím mužem jste a je tady nějaká žena, jo, která má prostě nějaké informace, ze kterými se bude chtít s vámi jako podělit. Jo? Ono už je všechno nastavené, založené. Jo? Jen to napsat, jen to odeslat. Ale ona prostě ví, že když to odepíše, prostě bude boj. Jo, nebo bude nějaký konflikt, protože ten muž bude přesně vědět, že to je ona. A že vlastně ta žena píše vám. Jo? Ať je to takové, že buď chce vědět, jestli je něco pravda ve vztahu k vám, nebo má ona informace a možná někde vidí, jo, jak jste prostě, jo, cokoliv, ale je to jako kdyby, já mám prostě pro tebe nějaké informace, které můžou změnit, řekněme, celkově váš vztah. Jo, celkově váš vztah a měla bys to vědět. Ale když jí to napíšu, tak on přesně bude vědět, že jsem to já. Jo? Buď se mě najde, pohádá se mnou, nebo mi začne dělat prostě problémy. Protože přesně bude vědět, kam jít, koho označit, koho identifikovat. Jo, takže tato žena, ať je to kdokoliv, ať už pro tu jednu skupinu z vás, nebo pro tu druhou skupinu z vás, tak prostě umírá vám něco říct. Jo, podělit se o něco, co by změnilo, řekněme pravděpodobně, buď vztah vás a tohodle muže, nebo co by změnilo dynamiku jí a vztahu s tímto mužem. Jo, takže ona je fakt jakoby na pochybách a hodně se to s ní prostě pere. Hodně se to s ní v ní jako pere, jestli ano nebo ne. Jo, protože ten rytíř pentaklů v podstatě ukazuje, já nemám fakt jako sebevědomí, protože nechci tu situaci udělat ještě horší, takže stojí na místě. Jo, je to jako kdyby si řekla kašlu na to, jo, prostě k tomuhle účtu se nebudu vracet, nebo nebudu psát prostě ten e-mail, nebudu psát prostě ten profil, jo, nebo nebudu jí psát vůbec, jo, nebudu se třeba na ní koukat. Jo, takže mám prostě pocit, jako kdyby teď to prostě odložila a bude čekat, až prostě dostane možná větší sebevědomí nebo více prostě signálu k tomu, aby prostě praskla nějakým způsobem a prostě nevydržela to. Jo? Ale zatím jde cítit, ne, odkládám to, psady prostě nebudu. Jo? Počkám si, uvidíme, jak to tam prostě bude, jak to tam prostě nebude a ona potřebuje prostě ještě jakoby nějaké popostrčení nebo prostě nějaký impuls. Jo, jak říkám, buď jste s tímhle mužem vy a je to žena z minulosti, která chce vám něco říct, co by mohlo změnit tu dynamiku vašeho vztahu, nebo ona je s tímto mužem a ona ví, že s tímto mužem jste byli vy. Jo, takže je to jako kdyby se vás chtěla zeptat, ale nechce mít problémy s ním. To jí brzdí, protože ona ví, že mít s ním problém by znamenalo, řekněme, zhoršení úplně kompletní situace. Možná i finanční, možná i stabilitu, možná i třeba zázemí. Jo, takže opravdu čeká. Jo, čeká, až dostane, řekněme, nějaký další signál. Dvě Miriam, posvátné vidění. Ale ta karta mi vyšla jakoby víceméně obráceně. Ona prostě do té situace fakt jako nevidí a chtěla by strašně vidět. Protože, jak říkám, buď ta žena opravdu něco neodpustila a taky to prostě pořád vrtá v hlavou. Jo, nebo chce do toho strašně vidět a nedá jí to prostě spát. Nechce tu situaci prostě nechat být. Jo, ale prozatím cítím, jakoby dávám to kladu.
jo, dávám to ledu, buď čekám na nějaké důkazy, nebo na nějaký signál, jo, nebo si prostě počkám. Ale zatím tam nevidím žádnou akci. Tak, a to byl dnešní výklad, kdo je na tebe napojený, a výklad si najde přesně ty, kteří to mají slyšet.